9.6. A já se prodírám takovouhle džunglí. Směrem na Belltown Hat. Náročný terén, i když ještě to pořád je dobrý. Ups. Není to úplně nejhorší, ale je to nádhera. Občas nějaký slip a píchavky. No. Tak si zapícháme a jdeme dál. Pas na posuma. A před námi most. Tak to je výborný. Nemusíme brodit. Tak. A jdeme dál. Z mostu vždycky otevře pěkně pohled na řeku nebo na potok. No, ten most tady možná ani být nemusel, ale když trošku naprší, tak bych to brodit nechtěl. No to je paráda, krásně otevřený, je vidět všude, světla je tu dost. Dneska mě čeká výstup do 1000. Sníh tam není, tu už je vidět, možná tam bude mlha. Tady zabereme, tady možná bude vidět, nahoru není, je tam mlha. Dneska ráno pršelo, v noci taky, ty mraky lezou pryč pomalu, ale lezou.